Takže se představ, kde tady nikdo neznamení. Představí, tak Tak jo, tak ahoj, mé jméno je David Brudl, jsem takový nepokorný programátor z dneska vám tady slavnostně ukážu verzi NetApp Framework 2.0 beta. Nepokorně. Ten framework, mám takovou představu, že ta 2.0 beta, v případě, že se tam nenajdou žádné chyby, tak už, nebo nenajdou, ale my se tam asi nějaký najdou, ale prostě potom to se opraví chyby, tak by rovnou vyšla už jako stable verze, ať ji máme k dispozici, takže já se tady pokusím projít všechno, co je vlastně v té verzi nového. Jinak, jenom abyste chápali jako důležitost toho i toho DT pro mě, tak já jsem dneska dal přednost poslední sobotě před 33 na mé přítelkyně. Všichni až do přítelkyní to zkrat. Máš dnes svá? Což mi právě připomíná, že v podstatě to vyšlo tak akorát. Jestli to v nějakým bydlení nebo něco. Ale tak na rovinu, pro mě teda co je na tom frameworku špatně. Asi jste si všimli, že největší vada je, že se tam používají jako oddělovače tabulátory místo mezerů. Proto dopředu říkám, že máme tady 2.0 beta, v chystané 3.0 by právě měly být asi používány ty mezerinky, ale uvidíme, jestli se třeba nezmění názor prudičů kolem. Takže pojďme na to. Jenom takový, jak vždycky, když Jobs začíná ty prezentace, tak on se chlubí, kolik vydělali peněz. To v mém případě to bylo asi spíš k smíchu. Protože když... Ale si podal, kolko si vydělal. Jaské, jestli víc vydělá, jako proti. No prostě jako chlubit se tím, co jsem udělal, tak no, toho by nebylo moc, tak já se teďka trošku pochlubím cizím peřím. Takže teď taková kvízová otázka. Jestli někdo z vás uhádne, tak vyhrává pivo od člověka, který sedí po jeho pravici. Já vám ukážu několik webů a otázka je, co ty weby mají společné. Takže máme tady Sonoma, máme tady Benzone, ČSFD, Root. Já furt nevím. Co mají tyto hodně společně? Ano? Lásko k prezidentovi, pane. Správně. Pokud napadá ještě někoho nějaká souvislost? Jsou na internetu. Jsou k dispozici online, ano. Ještě náhodou v PHP. Jsou napsané v PHP, přesně tak. Dělal jsem jeden. A ten zrovna vypadá jako nejvíc. Protože jsem nedělal grafiku. A mají taky společného to, že běží na NetApp Frameworku. NetApp Framework je poměrně používaný a oblíbený framework, tady je taková anketa a už i mě je to drapné, tady to chlubení. Jdeme dál. Skromně. Už by to, no... To máš preklet, to mám lidé 11. Prosinci 2011 se tenhle ten sloupeček. Ne, já člověk typnul bych si, že nabere Ubere Symfony. No, nabere Symfony, ubere možná nebo trošku tak stejně to ostatní klesnou, no a brutálně se zvětší NetApp. Tak, jaké jsou rozdíly mezi verzí 0.9 a 2.0?
beta. To je celkem taková, to je ozíček, jako, napadá vás nějak z hlavy někoho, v čem se to liší? Číslo. Co to je 0 to je pravda, no. To je 0 a 9 Já jsem ani přemýšlel, já jsem poměrně dlouho, když jsem dával seznam věcí, které se to liší dohromady, protože ono už přece jenom ta dvojka... Ona devíka byla na děrných štítcích. Ano, první vrz byly na děrných štítcích. To je pravda. To jsem zapomněl říct, že já jsem jediný asi tady děrný štítkama pracoval. To není pravda. Já jsem těž používal, ale jsem napísaně poznám. A to je takové to, jako když jdeš s tou krabicí toho programu a zakopneš. To nevadí, ale horší, když zakopne operátorka, která to musela nasalat. A mě dá za to zmerdovat. Ta už to pak vůbec neskládá, to je normální. Což vítek to řádek. A když zakopneš, a když s tím zakopneš, tak... Já vím, na čo boli skartovat. Bylo bys to dít. Ale zase jako je zajímavý, co by se stalo třeba z nete, kdybych v našich zdrojácích nechal řádky se třídit abecedně. To bylo asi něco podobného jako s toho dělat. Ale když děrný štítek měl 80 znaků, dodržovali jste doporučený limit na řádek 80 znaků, nebo jste byli k tomu jako... Tam byly speciální znaky, které umožňovaly pokračovací řádek, to znamená řádek možný přes tři štítky. Používali tabuláře nebo nezrezy? Vzhledem, že nejmodernější editor byl v té době VI, tak jako... Ne, to je dneška, stačí do dneška. A ten se nějak od té doby moc neaktualizoval. Já jsem měl posledních 10 let nedělal, tak nevím. No tak, myslíš připadal jak doma. Takže, co je tady ta první věc, která při porovnávání mě praštila do očí, tak že tam je o 25% kódu víc, ona je o 25% větší, než byla ta předchozí verze, což je krásný. Když si člověk uvědomí, že v podstatě to tak zhruba odpovídá tomu, jak dlouho vznikala ta 0.9, tak časově to odpovídá, takže v podstatě nějaká verze 3 bude zase o 25% kódu větší. Teď je otázka, co bude obsahovat těch 25% kódů. Ale je pravda, že tím, že vlastně jsem přidělal doménu z netephp.com na nete.org, tak se zdrojáky zmenšily asi o kilobajt. Takže pak jsem to musel jako dohánět, ale prostě podařilo se 25% kódů. Pojďme si říct tady, co je nové ve verzi obecně. Jsou tam jednak nové jména prostory, což je taková věc, kterou tady říkám radši hnedka na začátek, protože v podstatě to znamená pro vás víc psaní a všechno, co máte napsané, tak nebude fungovat v nové verzi. Ale zase výhoda je, že přímo v distribuci máte nástroj, který se jmenuje Code Migration, a tomu dáte cestu k vašemu adresáři a ono celý proběhne a nahradí všechny názvy tříp za nové názvy tříp. Takže nemusíte s tím mít žádné problémy. Takže jsou to nové mé prostory. Teďka téma poslední doby hodně udělané na fóru je dependency injection. Dopředu říkám, že to je taková věc, pokud to nepoužíváte a nechcete to používat a nevíte, co to je, tak nemusíte se kvůli tomu trápit. Jo? To není něco, co by bylo nutné, jakože najednou všichni používáme DIčko. Prostě DIčko je určitá věc pro pokročilejší programátory a ti pokročilejší programátory jsou rádi, že se jim líp používá teďka DIčko. Z mého pohledu daleko důležitější je, že třída nete environment se už v samotném frameworku nepoužívá. Ona se tam používala v podstatě, dá se říct, kvůli mé lenosti. No. Tak mě komunita dokopala obrazně. A že to trvalo a furt takový, jako ono to nikomu zase tak nevadilo, a furt ty keci, jako ty vole, to je úplně na hobby, je tam všude to environment a tak. A tak jsem to tady dal pryč. No potom je tam, potom jako konfigurát vlastně ini byl nahrazen formátem Neon, který je v podstatě totéž jako YAML.
a nevím přesně, v čem se liší. A říkal jsem si, že bych asi ten neon nahradil jablem, ale uvidíme. No. Co je trošku, jako co byl rozdíl zásadní, takže v jablu nešli používat tabulátory. Ale jednak, protože ve verzi 3 nebudeme používat tabulátory, která se nezmění nějak moda. A hlavně já jsem zjistil na školení, že lidi s těma tabulátory mají obrovský problém. Protože mají textový editor nastavený jiným způsobem, než je soubor, který editují. A nedělalo to úplně dobrotu. Takže asi stejně to dopadne, takže ty tabulátory budou třeba povolené jenom v literně. O něco chytřejší je robot loader. Dřív se stávalo poměrně často, že jste natahovali, nenatáhli jste nějakou knihovnu, chyběla tam, potom jste museli mazat cache a tak dále. On je dneska chytřejší, jednak pracuje výrazně rychleji, to znamená, téměř by se vám nemělo stát, že čeká požadavek kvůli nějakému načítání, to vlastně jenom při prvním spuštění aplikace. Měl by líp spolupracovat s vámi, pravděpodobně to znáte sami, že tu cache není potřeba tak často mazat. Téměř jenom skutečně v situacích, že přidají dělat nějakou úplně zásadní změnu, přidávat novou, která tam dřív nebyla, tak dále. Neta má už nový hledáč. Nový hledáč Finder. Vzniklo to bez dotace, tady tohle. Což je, určitě to znáte, nástroj na prohledávání file systém. V cache se objevil file žurnál, takže lepší podpora, lépe se pracuje s nastavováním tagů. A ten file žurnál se používá vlastně na všechny úložiště, to znamená v jakémkoliv úložišti můžete používat tagy pro invalidaci cache. No, pak tady je ještě víc takových záležitostí, drobnějších, které se dali projít. Určitě bych zmínil to, že prostě na základě zpětné vazby došlo k zjednodušení strašně mnoha věcí. Jo. Počínaje textama výjimek, upozorňování na věci, kde se někdo spálil nebo něco takového. Přes třeba, já nevím, změnu názvu některých funkcí, některých, například při přihlašování uživatelů, tak dřív se používal Authenticate, což spousta lidí, tady já jsem to neuměl napsat, tak jsem se dohodl a je tam teďka jenom login, což je daleko jednodušší. Kdo si píše login? Jedno, ne? To vím taky. Ale všichni jste kontrolovali s loginem. Ano. Tak, spoustu novinek je na straně debugovacího nástroje, tak jednak hladěnka je v nových barvách. Ona předtím byla červená, dneska je taková trošku jiný odstín, taková příjemnější červená, růžová. Když se růžová, byly nějaký experimenty, pak to úplně neprošlo. Když se podíváte teďka na starou ladinku, tak si řeknete, ježišmarja, co to bylo za barvy, ty nové jsou úplně tak krásné. Nicméně... To bylo to měsíc. To byly takový ty komity, kdy se v kaskadovém stylu změnilo trošku jako FF07 na 08. Kolem toho vládu zkusené. Nicméně ve finále se podařilo, myslím, dosáhnout krásných barev. Já je tady schválně ukážu, pokud mě projektor nepokazí. No, mám tady takovou pěknou stránku, tak já ji refreshnu. Tady žádná chyba vidět není, tak já tady udělám nějakou chybu. Co bychom mohli tady udělat za chybu? Třeba tady... Smazat parent startup. Parent startup, tak třeba smažeme parent startup. Já tady smažu jednu dvojtečku. Co to udělá? Jo, podívám se, jak to vypadá na projektoru. Jo. Je to rozmazané. Neumíte to někdo zaostřit? Ale ono je to teda zaostřené, rozmazané jenom tady, takže já budu potom, když tak ty ukázky ukazovat zprávo nahoře. Společně s hladinkou je tady spousta prostě nějakých takových drobnějších vychytávek. Od třeba zabírání přes Escape, abyste viděli původní výstup, přes, když chcete vyhledat rychle na Google text výjimky, tak tady kliknete na search. Já tady nemám internet.
proklik do editoru. A tak dále, je tady toho celá řada. Editor. Pojďme. Proklik do editoru. Proklik do editoru, to se určitě dostane. Takže, asi největší změna na straně debugovacího nástroje je nový prošiřitelný debugbar, což je právě, vrátím tady dvojtečku, tak to potom nahrám. Což je právě tady ten bar dole, který je posunovací, hlavně rozšiřovací. To znamená, vy si do něj můžete přidávat vlastní panely. Přímo na addons.org už celá řada tady těchto panelů je. A framework sám v okamžiku, když začnete používat databázy, přidá si tam panel. Když používáte routování, hned si přidá další panel. Tenhle ten panel můžete, tohle okýnko můžete vytáhnout, používat jako samostatné okno, nebo kliknutím tady z ní můžete udělat přímo reálné okno, které si můžete přetáhnout na váš druhý monitor, který máte tady někde. Takže toto je asi taková největší změna, největší novinka na debugbaru. Novinkou je i debugování, podpora debugování šablon, takže já teďka schválně udělám chybu v šabloně. Takže já mám teďka přihlašovat za šablon. Já tady udělám chybu, třeba napíšu makro blok. Napíšu to česky, což čeština tam zatím není podporovaná, ale dostaneme se k tomu. A když udělám refresh, tak vidíte, že tady máte označen přímo ten řádek šablony, kde ta chyba je, takže jednoduše se vám takhle budou debugovat šablony. Co je tady dál? Propojení na FileLogger. Dřív se používalo FilePHP, které vývojově šlo takovým divným způsobem, místo používání nativních funkcí FileLoggeru, tak se tam vytvářela nějaké vlastní emulace, spousta vyskakovacích okýnek a tak dále, bylo to takový divný, nebo aspoň to jsem viděl, ty nejnovější verze se ukazovala jako demo. Takže jsem použil tam FileLogger, což je nástroj, který vyvíjí vlastně český programátor Tonda Hildebrand, takže když já ho ukážu, tak je to tady ta záložka FileLogger. Používáte někdo FileLogger? Chtěl jsem se zeptat, víte o něčem takovém na Chrome? Není tam nějaká taková... Ten má snad sám vystavenou nějakou do logování. No on má přímo tady jako ten Firebug, ten tam je. Má tady ty přes ty hlavičky. Ale ta komunikace s PHP. Hlavičkových a taky něco má, ale taky má v sobě něco svýho, ne? Tak, no, ale kdybyste na něco, inspektor, že? Ale, no, ten, kdybyste na něco takového nelezli, tak dejte vidět. No, že ten logger, on ti posílá nějaký, přes hlavičky nějaký informace a zobrazují se ti tady v konzoli. Třeba VPC dumpy a takový. A to ten Chrome právě si nemá. No. Jakože on má tady ty věci, ale nemá ten logger, který pracuje přes ty hlavičky. Takže tady třeba pošleš něco Ajaxem a máš to tady v té konzoli. Tak. Potom vždycky, když se kdekoliv vypisuje název nějakého souboru, například tady ta šablona, tak kliknutím můžete tu šablonu přímo otevřít v textovém editoru. Jo? Tak jasně otevřela textovém editoru a mám označený rovnou ten řádek. Říkám jasně blok, tak to není, podívám se do dokumentace, která bude prvního... prvního 2011. A tam je napsáno, není to blok, ale je to block. Si řekne, proč block, ale dobře. Opraví to, udělá refresh a funguje to úplně nádherně, programátor je spokojený. Tak. Co tady máme dalšího? Chybové stránky 500, 400. V okamžiku, kdy nejste v debugovacím režimu, ve vývojářském, ale když jste v ostrém režimu, tak vám se automaticky máte připravené šablony, které se vám ukazují. Ty šablony jsou černobílé, jsou anglicky, jsou tím pádem dostatečné na jakýkoliv web, kde nemáte chuť, čas nebo třeba důvod dělat si nějaké vlastní šablony v jiných barvách nebo s českýma textama. No a součástí přímo toho debugbaru, jak jsem ukazoval, je už routing debugger, který vám říká, jakým způsobem se naroutoval požadavek na jakém presenteru, na jaké akci jste. Pokud budete používat
třeba já se dám jakože přihlásit, tak tady je informace o tom, která akce byla vykonána na kterém. Takže site inform a bylo tam zaváděno nad ním submit. Tak. No, dalším tématem jsou formuláře. Formuláře od verze 0.9 udělali jednu zásadní změnu a to je podpora HTML 5. To znamená, dřív se generoval nějaký validační kód, s tím byly celkem obtíže, jakým způsobem ho modifikovat nebo upravovat a tak dále. To už dneska je v minulosti, protože se k tomu všemu používají data atributy. Takže v okamžiku, kdybych chtěl udělat třeba říct, že nějaká položka má být závislá na jiné, že má obsahovat nějaký data, že se má vypsat nějaká chybová zpráva, tak tohle všechno se ukládá přímo do té položky, přímo do toho HTML kódu a není potřeba k tomu generovat žádný skript. Když budete chtít změnit chování, jak se bude ta validace chovat, tak jenom změníte skript, který je stejný potom pro všechny formuláře. Je tím pádem univerzální. Vlastně se dá říct, že jediná tady jako podpora HTML 5 znamená automaticky nepodporu XHTML. Protože oni nejsou navzájem kompatibilní. Naštěstí XHTML už dneska je věc, která není vyžadovaná. Každopádně, kdybyste chtěli, je možno upravit ty formuláře, aby fungovaly i pro XHTML, ale tady bych doporučil spíš použít tu starší verzi 0.9, která je právě na to stavěná. Já se k formulářům potom ještě vrátím. Velkou novinkou v netech, která v tuto chvíli bych řekl, že je to spíš jako klíčkem než hotovou věcí, tak je Nete Database, což je vlastní databázová vrstva. Říkám klíčkem z toho důvodu, že na tom teprve budou stavěné ty skutečně zajímavé věci, ale můžeme si hnedka ukázat příklad, jak tohle to už dneska funguje. To znamená, tady ten příklad, který tady mám, využívá přímo Nete Database. Já to možná otevřu radši tady v tom editoru. Takže získání dat, když si vypsat třeba právě když si vypsat třeba alba v CD kolekci, tak si ty alba získám pomocí getAlbums a následná manipulace je vždycky taková, že prostě předávám je do šablony a zavolám nad nima seřaď podle umělce, seřaď podle titlu. Další věc, kterou tady můžu dát, tak když chci zapisovat data, když chci získávat konkrétní položku, tak nad albama zavolám get, když chci smazat konkrétní položku, kde pak to máme, updateovat konkrétní položku, tak vložit také insert, updateování udělám přes update. Je to v podstatě jednoduchá vrstva, řekl bych asi active recordu. Není to přesně active record. To znamená, ona se hodí na určitou část blog. Jo? Jako nemá smysl na ní stavět něco, kde nemá smysl využívat active record, tam, kde active record nepotřebujete. Ale i když si budete vytvářet nějakou vyšší vrstvu, tak Nete Database můžete využít jako zapouzdření nad PDO. To znamená, on se snaží odstranit nedostatky, které má PDO, ať už v tom, že jsou tam vyloženě chyby, nebo v tom, že některé věci se tam dělají strašně nepohodlně. Takže on vám nabízí jednodušší syntax, kterou můžete znát z DBI, tak tohleto můžete vlastně používat nad PDO. Takže když já se teďka přihlásím, zadám tady podle nápovědy demo XXX, okamžitě mě tady naběhne panílek informující o tom, že byl vykonán jeden databázový dotaz, trval 0,3 milisekundy, já si můžu podat na podrobnější informace o tom dotazu, můžu se podívat na jeho explain, zrovna toto běží na SQLite, takže SQLiteový explain není zrovna moc vysvětlující, každopádně tam se můžete hnedka na MySQL podívat, jestli se využívali klíče, nevyužívali, takže máte hnedka po ruce rozebraný jakýkoliv dotaz a můžete ho optimalizovat. Zase, a teď si řeknete, kurňa, kde se tady ten dotaz vykonal, tak máte tady přímo soubor, zase na něho můžete kliknout, otevře se vám v editor. Tady si můžete všimnout, že ten soubor, jeho název je dlouhý, vy ho tady nevidíte, tak já vám ho posunu doprava.
Je tady informace o tom, že to je nějaký něco s hashem a je to temp cache, file template. Prostě ten dotaz se vykonal přímo v šabloně. To znamená, i když jsme se to sestavili dřív, třeba na straně modelu, potom upravili na straně presenteru, kde jsem přidal nějaký, podle čeho se to má třídit, a potom jsme ho vykreslili v šabloně, tak on je lazy až do té doby, než je ve finále vykreslen. Takže vy ten dotaz můžete neustále upravit, můžete mu přidat další parametry a tak dále. Dalo by se říct, že je to téměř dokonalé, co je ovšem blbý, takže se tady vybírá vždycky celý hvězdička, že jo? Představte si, že já tady ke každému záznamu, ke každému tomu albu mám třeba ještě nějaké přímo v tom řádku, což je takové, mohlo by to být, jo? Mám tam přímo uložený obrázek toho alba. A ten obrázek toho alba má vždycky velikost kolem, já nevím, 50 kilobajtů. A bylo by zbytečný těch 50 kilobajtů takhle s každým řádkem dát, když to nepotřebuju dát. No tak udělám to, že mu řeknu, které sloupce má brát. Můžu to buď to dát ručně, nebo využiju to, že využiju automatiku, která prostě si to zjistí sama a ty příslušné sloupce si ji načte. Tu automatiku nastavíme tím způsobem, že přímo v modelu stačí udělat jedinou věc a říct databázi, že má používat cache. Takže já řeknu this data base cache a vytvoříme nový objekt cache. Takže nete caching cache. Parametrem toho cache je takzvaný storage, tedy místo, kam se má ta věc ukládat. To znamená, buď to domem cache, na disk, prostě nějaký ten storage. No, jakým způsobem já ten storage získám? Přes dependency injection přeci. Dáme se ho přes dependency injection. A přes dependency injection je v podstatě ten způsob, že když potřebujeme nějaký objekt a nemáme ho, tak místo toho, abychom něco vymýšleli, tak ho dáme takhle do parametrů té funkce, kterou voláme. Řekneme, hele, chci tady cache storage. Takže tím pádem už ho mám. A můžu ho tady použít. Je to v podstatě delegování požadavku. Jo, já potřebuji cache storage, vyřešil jsem si ho tím, že jsem to dal na toho, kdo mě volá. Takže mě to může být teďka jedno. Já jsem v klidu, jakoby. Tedy ten model je v klidu, já ne, protože já ten model volám, takže mu musím přidat. Tak tady můžeme využít zase dependency injection, že jo? A přímo tady v tomhletom příkladu se model vytváří nějakým kontejnerem, který je v tomto případě vytvářen pomocí konfigurace. Takže tady není přímo funkce napsaná, která by vytvářela model, ale protože vytvoření modelu je triviální. Jinými slovy, vyrob třídu, která se jmenuje model, a jako argument jde i službu, která se jmenuje databáze, tak tam nebylo potřeba psát nic víc. Vy to tady moc nevidíte, já vám to trošku teda posunu do sebe. Takhle by to šlo, že? Táhnu. No tak já tady jenom přidám další argument, jo? Takže napíšu tady čárka a dalším parametrem bude cache storage. Tak. No, nebylo to co? Tohle to je dependency injection. Prostě když potřebujete nějaký objekt, tak nevymýšlíte, kde ho vzít, ale prostě necháte si ho předat nějakou funkcí, parametrem funkce, který delegujete to o úroveň výš. No, jestli jsem to napsal dobře, tak už by teďka při refreshi, jo, vypadá to, že to naběhlo. No a já když se teďka podívám na ten příklad, tak vidíte, že tady bylo už přidáváno automaticky ID, title a artist. Takže přesně ty věci, které skutečně tady využívám. To znamená sloupeček title, sloupeček artist a IDčko tady v těch sloupečků edit a delete.
Takže pomocí tohoto systému velice jednoduše naprogramujete optimálně chovající se databázovou aplikaci. A předpokládám, že tady větší vývoj net database a věcí kolem toho, to znamená třeba nějaká univerzální administrace a tak dále, přijde potom s dalšíma verzema nete. Pojďme se podívat teda dál, co tady máme dalšího. No a asi nejvíc změn se týká šablonovacího systému Latte. Na to se napiju, takže na Latte. Jak to? On totiž tady asi nemá jak projít. Ale tak já budu rychle, já to odvykávám velice rychle. Takže, šablonovací systém, co je tam nové? Úplně nové API. Což v podstatě pro většinu z vás, kdo bude asi, kromě tebe, bude asi novinka. Podíváme se do zdrojových kódů. Nebo do zdrojových kódů. No, do zdrojových kódů. Já se do zdrojových kódů, jenom se nepodívám. Podíváme se. Tak se podívám. To je porušení zapouzdření toho. To je pravda, no. Vidíte, že zatímco ještě poměrně nedávno byl Latte jedna funkce s jedním regulárním výrazem, tak dneska je to několik tříd. A to je jenom tohleto, co vidíte, je vlastně ten engine. Byl sjednocen, nebo on už dřív byl v podstatě, používal se tam jednotný parser, jednotný tokenizátor, aby i makra, která vytváříte si vlastní, tak používali stejnou syntaxi, nebo pokud možno všechny makra používali stejnou syntaxi. Teďka to sjednocení už je, řekl bych, totální, takže makra, která si budete vytvářet, vždycky používají úplně stejné principy zápisu, je to jednoduché. Tady v adresáři macros jsou potom už konkrétní makra, konkrétní implementace. Když budete chtít vytvořit vlastní makro, tak já se podívám tady na další takovou novinku, a to jsou makra pro formuláře, a oni nám ukážou, jakým způsobem se prostě ty makra zapisují. Když potřebujete do parseru přidat nová makra, tak nad parserem zavoláte nad parserem nebo nad tím, kdo to přidává, zavoláte funkci add macro. Prvním parametrem makro, které přidáváme, a následuje parametr, který ukazuje PHP kód, jak se má vykreslit v případě, že to triviální makro. V případě, že to makro je složitější, tak se tady uvede jako callback funkce, která bude zavolána. Tahle ta funkce dostává takzvaný mode, což je konkrétní instance makra v tom zdrojovém kódu, a už s ním může pracovat, může si zjišťovat, jestli argumenty obsahují ty správné údaje a tak dále, rozhodnout se, jakým způsobem se to makro vykreslí. Vlastně to vrátí, jako return, to vrátí buď to ten zdrojový kód, nebo je tady ještě jedna možnost, že může vrátit false. V případě, že vrátí false, tak se použije jiné makro, které je v pořadí, které se jmenuje stejně. To znamená, vy můžete zaregistrovat víc maker pod jedním názvem a tím pádem například můžete takový přetížit funkci. To znamená, konkrétně v tomto případě se to používá na několik maker. Můžete si udělat, třeba máte makro if, které bude fungovat jako klasický if s proměnou, a potom můžete udělat třeba makro if pracující s blokama. Takže potom vytvoříte si if, které dokáže zjistit, jestli existuje blok a tak dále. A které, pokud ho zavolám blokem, tak bude fungovat ono, a pokud ho nezavolám blokem, tak prostě dá return false a další makro v pořadí bude zavoláno. Můžu dotaz? No. Tohle to se objevilo už trošku dřív, takže jsme to tak nějak jako zkoušeli. A nešlo by, aby pan server jako služba, aby si mu to přidal, aby musel editovat, jak... Tady tahle ta implementace
jako ta, to latte, to si velrysáři latte, je nezávislá dependency injection. Takže si to můžeš klidně používat jako no, problém je ten, že když si chci přidat vlastní makro jak do komponenty, tak do prezentu, tak musím prostě si obou ve svým base prezentu i ve svým. To už teďka jdeme někam, to jsou detaily. Tady jsou žijestní lidé, musím trošku pohnout. To potom probere. Já zvolám přítelkyni, že na ty narozeně přijdu. Je o něco hezčí, ještě ten výstup. Je v podstatě tak, jak napíšete ten kód, tak to stejné dostanete ven s tím, že se zachovává formátování. PHP standardně má tendenci určitý odřádkování požírat, vznikají vám v tom takové věci, které nejsou úplně pěkné. Tak on se snaží vkládat do kódu zase mezery, aby vyvážil to požírání toho PHPčka, takže aby vám vznikl skutečný kód, který chcete vidět, tak se zkusím podívat na kód třeba tohoto výpisu. A to někdo považuje za důležité? Jsou lidi, pro které je to jakoby úplně nejdůležitější, jo? Že prostě to vypadá takhle. Třeba já. Takže když má v sobě tak nezačíná hned zatím, ale posluchá rád. On si ho dá tak, aby prostě ten výstavní byl pěkně zahrát. Takže už nemusím dávat řádky na více, aby se to ne. Je to uchylný trošku, no ale tak jako každý má to určitě uchylný. Kolik to má? Tak. Zase, když člověk udělá slavný formulář a pak si chci vzpomnout bez zdrojáku, tak se splňovám, co se nejde. No, od verze 0.9 zmizely definitivně zavináče, takže kdo z vás si pamatuje na zavináčovou magii? Asi nikdo, že? Dneska je. Objevily se dvě nová makra, které řeší poměrně, bych řekl takové, jedno řeší takový odvěký problém, jak skládat třídy, když při nějakých iteracích chceme tanovat podmíněně třídy, to znamená sudým řádkům dát lichým řádkům posledním, prvním, když tam žádná třída není, aby se vůbec klas neobjevoval, aby to bylo pěkně oddělené mezerou a tak dále. Zase bychom si mohli ukázat přímo na tom kódu. To znamená, já tady mám ten vykreslování, template, vykreslování toho seznamu položek, jo, a já tady řeknu, že tr dostane třídu, kterou pokud je to první, to znamená iterator first, tak dáme třídu první, že jo, a jakou ještě? Sudy lichý. Tak. To je univerzální, takže to může být u každého řádku, nemusíme ten návrh. Takže když to vypíšeme, zobrazíme zdrojový kód. Tak u první, u další je sudý lichý. Ještě abychom se to teda trošku pokořenili, tak sudý lichý. Já tady udělám třídu, jestliže není iterátor poslední, tak dáme třídu v neposlední řadě. A v neposlední řadě vítám diváky v poslední řadě, že? Takže zase zobrazíme zdrojový kód. Jo, vidíte, že potom se nevypíše vůbec žádný atribut class, takže to tam nezlobí. Ono to snad i nějakým XML-ku bylo tuším nevalidní, ten prázdný atribut class, ale tím si nejsou úplně jistý. Takže tady se to vypisuje tak pěkně, jak by se to vypsat mělo. Což vidím já, vy to uvidíte až teď. Tak. To je to krásné. Potom je tady makro N. Už tady mám tolik okén, že se ztrácím. Makro nref, které vlastně zjednodušuje tvoření odkazu. Vytvoříte odkaz místo href, tam napíšete nhref a rovnou píšete cíl v podobě prezenteru.
bez jakéhokoliv kódu navíc. Takže vlastně díky tomu ten kód, který tvoříte, je vždycky maximálně stručný, maximálně jednoduchý. Je to použito právě zase tady v těchto odkazech, takže já udělám odkaz na edit a jako parametr uvedu ID toho alba. Takže takhle vypadá vlastně odkazování do jiné části aplikace, že jo. Tak. V rámci těch makerem možná používat trošku rozšířenou syntaxi. Já už jsem tady použil ten nární operátor. To je v podstatě operátor, který vždycky býval binární, teda ternární, to znamená, že člověk napsal podmínka, otazník, jedna volba, dvojtečka, druhá volba. A pokud by ta druhá volba byla na mé nul, jakože nic, tak to tam není potřeba psát. Což je sice takový jako trošku drsný pro ternární operátor, že mu odříznete tu jeho třetí část. Ani se mi to už nechce nazývat ternární, to je trošku... To je binární operátor se blbí, no prostě otazníkový operátor. No a pochopitelně je tady druhá možnost, ještě nabít, že můžete všechny pole zapisovat tady pomocí této syntaxe, která se používá snad úplně ve všech jazycích, kromě PHPčka. V PHPčku to dokonce bylo zamítnuto, aby se pole takhle nepsali, protože asi mají tvůrci PHP pocit, že už to otevřeli. Takže můžu napsat třeba for each a B, C, as item, a tady dám, enter, L, a vypíšeme ty jednotlivé osoby. Takže já vám to posunu zase doprava, vpravo vidíte, že používám hranaté závorky. Když to teďka spustím ten kód, tak se mi to krásně vypsali tady do tři jména. Asi bych je měl oddělit čárkou, že jo? Ještě oddělit čárkou. Paráda. Máš za poslední čárku. Mě tam to se... Jaká se objevila nová makra? Tak je tady makro first class set. Tak jo, no. První, čemu ty makra slouží? Tak já žlutím set, tedy separátorem. Separátor říká, hele, ta čárka je separátor. Takže ho prosím tě nevypisuj za posledním prvkem. Takže dám refresh. A už tam není, což já teda vidím, vy možná tušíte. Mlhavě tušíte, že tam není. Obdobně makro first a makro last, označuje prvek, který je první nebo poslední. Teoreticky, kdybyste si chtěli vykreslit tabulku a chtěli byste, aby celá byla v rámci cyklu, tak do first dáte table úvodní a header, do last dáte závěrečný table a do sep dáte to tělo, které se bude opakovat. To znamená, že jsou párový, jako, že musí začít. Ano, oni jsou vždycky párové tady v tom makro. Tak, pro formuláře už jsem tady naznačil, existuje makro form input label. Já tady jenom příklad, jak to použít. Vezmu si tady nějaký formulářík. Já zase, abych vás neodrazoval od piva, tak jsem si to připravil před chvílí. Mám tady ten přihlašovací formulář, který je v tuto chvíli vypsán jediným control sign in form. Control sign in form nahradíme, já si to otevřu v editoru. A to control sign in form je sice nejstručnější zápis, jak napsat formulář, ale nemáte moc možnost ovlivnit jeho tvár, nebo respektive ovlivnit, jestli tam být tabulka nebo definiční seznam a tak dále. Ale třeba hůř byste ovlivnili, že prvky mají být poskládané v jiném pořadí a tak dále. Takže já tady mám příklad, jak to napsat za pomocí tady těch makér. Takže já si to tady vložím.
Takže tady vidíte, že začíná formula, začíná makrem form. Jednotlivé prvky se vypisují tady přes label. A label jsou tedy popisky a input je přímo ten prvek. Když bych tady, já vyzkouším prvně, jestli to funguje. Jo, to byl ten přihlašovací, že? Tak já se hlásím. Vidíte, že tabulka je vypsána v pohodě, tak vlastně vypadá úplně přesně tak, jak předtím. Zkusíme teda udělat nějakou změnu. Já tady napíšu, že ten input bude mít, co mu nastavíme. Třeba size mu nastavíme na 10. Tak je kratší, size 10. Teďka, protože já to vypíšu v cyklu. Může. Ale za prvním argumentem je volitelná, ale může tam být. Ještě je tady možnost taková, to je spíš taková experimentální záležitost, to uvidíme, jestli to osvědčí nebo ne. Label jako makro může být párové i nepárové. Když bude párové, tak já tady napíšu nějaký popisek a tím pádem určím, co bude ten label. Teď momentálně, protože já to mám v cyklu, tak se to samozřejmě ukáže u všech tří prvků, jo, ten popisek. Ale tímhle tím způsobem můžete ten popisek nastavovat pomocí makra. Tak. Já teda osobně očekávám, že od toho, co má LaTeX pořádné API a není tam nějaké hloupé statické pole z historických důvodů, tak že bude moct, že bude vznikat poměrně zajímavá makra i od komunity. Otočené if s podmínkou na konci. To je taková vychytávečka. Jsou situace v životě lidském, kdy teprve, když máte podmínku za sebou, tak zjistíte, jestli si to chtěli nebo ne. Už jsem ani tak nemyslel. To vystříhneme. Ono třeba zrovna právě u toho výpisu, jo, tady mám takhle otevřenou tabulku. Mám takhle udělat nějaký ten table, tady mám TRK. Tady potom mám tu iteraci nad těma jednotlivýma prvkama a na konci mám uzavřený table. No a co když já zjistím, že jsem od databáze nedostal žádný záznam? Tak je blbý tam mít jako jenom tu TR-ko bez ničeho, že jo? Ono by se to dalo zjistit, dopředu bych se mohl zjistit, spočítat ty záznamy, kolik tam je. S tím bývají celkem problém, když máte nebafrované dotazy, tak prostě teďka zjišťovat, kolik těch, projít ty záznamy, nebafrovat se, potom je procházet. Nebo co když je tam třeba nějaká fakt složitá podmínka. Příkladem je například generování API dokumentace, tak když já takhle si otevřu tu API dokumentaci, doufám, že ho tu mám, měla to tady být. Tak u každé třídy, a to je vždy, co vám jde, tak je tady seznam všech tříd, všechno, seznam všech interfejsů a seznam všech výjimek. V podstatě tam jsou tři iterace. Iterace nad všema třídama a poprvé se zjišťuje, jestli je to třída, pokud jo, tak se vypíše, po druhé, jestli je to interface, po třetí, jestli je to výjimka. A teďka bych chtěl vypsat, a nechci tam ty prázdné bloky, jo, když tam žádná nebude. Tak bych to udělal tak, že to celý proiteruju, zjistím, jestli tam je, v případě, že tam je, tak to celý proiteruju znovu a teďka už jako doopravdy a budu to vypisovat. To je hloupý, že jo. Tak když máme to neté, že jo, s těma tabulátorama, tak prosím to uděláme tím způsobem, že řekneme, hele, tuhle tu tabulku vypiš pouze v případě, že teď už vím, že třeba napíšu album. Teď už vím, že nějaký prvky tam byly. Jo? Takže celou takhle podmíníte tím dotazem. Mimochodem, ono, co když třeba... Začíná to před tabulkou. Tak schválně zkusíme to, no. Ale já si musím zase přihlásit, takže demo.
Vidíte, že nevíte žádnou změnu, protože tam jsou nějaké prvky. Tak já ty prvky vymažu. Ne? Bylo to už otočit hodně? Bylo. Ale teďka je to pryč. Notiska. Je tam notiska z toho. Je tu nějaká notiska. No, tam to není, existuje ten prvek, že jo? Jo, ano, tady totiž je notiska, že album neexistuje, což je dobře. Jednak ta notiska je krásně proklikávací přímo do šablony, že jo, to je super. Je člověk, on sice zrovna ten, on tady má takový bug, že ten, on je na ní nenalistuje, ale toto fakt není úplně to nejlepší, jako dívat se do šablony. Ono totiž, hele, co kdybych já tady měl podmínku, že by tady byla ta podmínka, že v případě, že, jako třeba s těma třídama, že v případě, že třída je interface, tak běž dál, tak ji nevypisuj, tak mi to stejně nepomohlo, jako ani počet iterací by mi nepomohlo. Protože ty iterace stejně proběhly, takže já bych si tady musel udělat čítač vlastní. Proto je tady ještě proměna nová, to je proměna, kolik iterací skutečně bylo dokončeno do konce. A na rozdíl od klasického iterátoru, který je dostupný v cyklu, tak ta otázka, kolik bylo dokončeno iterací celkově, tak ta je dostupná přímo iterativo, tak. Takže můžete udělat podmínku, kolik těch celkových iterací bylo. Jo, vidíš, procházíš drák a teď mě poradí. Tak. No a pár roměk se taky týká bloků. Bloky se poměrně staly, etablovaly se jako takový dost silný nástroj, pomocí kterého se vytváří vlastně dneska stránky. Takže k tomu klasickému blok a name, které si můžeme vytvářet, tak existuje i varianta define blok, která se liší tím, že ten blok vytvoříte, ale že se hned to vypíše. Vypíše se teprve ve chvíli, kdy zavoláte include. Samozřejmě pochopitelně takový blok se hodí na definici třeba do nějakého zvláštního definičního souboru, kde si takový bloky uděláte a můžete je potom po dohodnotě volat. Takže vám vlastně vzniká taková možnost nejenom definovat, nejenom vytvářet onu jakoby dědičnost, že vytváříte víc vrstev stránek nad sebou, ale že můžete i vytvářet víc jakoby, jak to říct, horizontálně, plošně můžete vytvářet víc takové definiční soubor. Dá se to potom využít třeba, zkusíme si udělat takový příklad na formuláře. No a je možná taky dynamicky vytvářet blok, dolar, bar, takže můžete dynamicky vytvořit název bloku. U těch dynamických bloků, ty dynamické bloky se hodí například v nějakých iteracích, když máte nějakou iteraci a v každé iteraci se vám vytváří nový blok a vy neznáte vlastně jeho název, tak to můžete vytvořit takhle pomocí té proměnné. Existenci bloku můžete testovat pomocí ifset, což je mimochodem příklad právě toho přitíženého makra. To znamená, ifset je klasické na testování existence proměnné, ale definují si to i makra, takže ty mají svoje vlastní ifset. Blok se vkládá pomocí include a jde vkládat i blok, jehož název je obsahem proměnné, takže můžete dynamicky includovat. No a společně s těmi nevypisujícími si bloky, tak si je hodně užitečné include blok z jiných souborů. Takže já si vytvořím soubor, kde si prostě definuji nějaký bloky. Proč není blocks? Proč není blocks? To je úplně jednoduché. Prostě člověk píše, používá to a zjistí, co píše častěji. Takže jako původní myšlenka bude include blocks. A pak, když jsem se vždycky překlikával a psal jsem blok a pak mě to docházelo, tak jsem si říkal, že vlastně, že člověk to většinou píše, protože chce inkludovat jednu věc a nemůže. Ale teoreticky by se to mohlo udělat i jako třeba alternativa, že by tam fungovaly moje vytvrzení. Ty křížky, ty jsou tam doporučovaný, nedoporučovaný, jak to zvládá? Křížkem je to takhle. Křížek je pro include známka, že to není název souboru, ale je to název bloku. Takže ona je používaná jenom pro ten include. U těch ostatních maker by to nebylo,
ale zase člověk by mohl mít tu tendenci, hele, já inkluduju bříšku něco, tak chci vytvářet ty blok bříšku něco. Takže to jde, jo, jde napsat blok bříška name, ale u toho blok nebo definuje to jedno. Ale jako není to povinné. Je to důležité u toho include pro zvýšení těch ostatních. Já jsem zase nic udělal. Zkusím udělat případ. Vrátím se zpátky do toho CD collection, ale já to zase ukážu, já se zase odhlásím, abych to ukázal přímo tady na tom formuláři, který už jsem teda trošku poškodil. Já ho tady mám v originální podobě, takže vrátím v originální podobě. Tak. Ukážu vám, jak to můžeme zaskočit. Zavřem. Tak. Já jsem si tady nahrál soubor, který se jmenuje Formlaté. Vy ten soubor v podstatě můžete znát. Já jsem ho dával docela nedávno na web jako takovou alternativu, jak se dá pomocí bloků nahradit conventional renderem. Teďka, když jsem si ho tam vykopíroval, tak jsem zjistil, že to bylo v roce 2009. Což mě jako dost čuklo. Ale je to v podstatě možnost, jak vytvořit tady tohle univerzální vykreslovač na jakékoliv definované formuláře. Tam se to jmenovalo na 22 řádků kódu, koukám, že jich tam 26. Bylo to 20, takže tady přibyly nějaký kódy na začátku. A tady je prázdný řádek. Ano. A já teďka ten formulář vykreslím tím způsobem, že si vlastně natáhnu tady to makro. Já ještě poprosím, abych to napsal dobře, můžete mě tam zezadu hodit bundu. Já v té bundě mám papírek. Tak bundu nevím, kde je, tak to budu experimentovat, no. Protože include funguje trošku jinak. Pardon. No. Jo, to je moje bundička. Tuhle bundu mám ráz. Takovou důvodu. Můžu říct, a ten druhý je, že tady mám tenhle papírek. Jsem si právě nepamatoval, jestli je tam blok nebo box, takže je tam jenom blok. Takže já udělám teďka to, že tady v místě tohle dám pryč. To znamená, v místě načtení toho formuláře, musím to, abych je zavolal pomocí kontrol, tak já si includnu tady tu šablonu, která se jmenuje formlaté, že jo? Formlaté. A když se podíváte do té šablony formlaté, tak tady se očekává, že v proměnné form bude ten formulář, takže já do proměnné form dám ten formulář. Takže já se vytáhnu z presenteru a bude to presenter sign form. Což by snad mělo fungovat, to jsem mohl zvládnout i z kopírku. Vidíte, že nevidíte nic, ale každopádně formulář byl teďka nakreslen už pomocí tady tohoto přepisu. Takže když já budu chtít změnit jakkoliv vykreslování toho formuláře, tak můžu zasáhnout toho přepisu, můžu místo table tam dát něco jiného a tak dále. Takže teďka mám univerzální přepis na vykreslování formulářů. Nicméně, když se podíváte na to, jak je to vykresleno, tak jsou tady vytvořeny určitý bloky. A tady můžeme využít právě tu dědičnost, že já ty bloky můžu přepsat. To znamená, já si to natáhnu, já místo klasického includu použiju include
block nebo include blocks. A v tuto chvíli se to natahuje s tím, že se respektují bloky, které jsou vytvářeny. Takže já můžu nějaký blok přepsat. Takže přepíšeme blok které. A teďka pozor, já když normálně kdybych vytvořil blok, tak on by se vytvořil a rovnou by se vykreslil. Jo? Kdybych tady vykreslil blok test. Ahoj. Tak by se stalo to, že ten blok se mě přímo vykreslí, to já nechci, já ho chci jenom vytvořit. Tak já místo blok použiju define. A v tu chvíli on se jenom vytvořil, to znamená, je k dispozici, pokud ho budu někde potřebovat. Tak se podíváme, který blok připíšeme. Tak. Každý ten řádek databázové tabulky je uložen bloku, takže já si jeden vezmu. Je uložen v bloku, jehož název je tentokrát stvořen proměnou, jo? Protože tím pádem každý řádek bude mít svůj vlastní blok. Takže já si můžu připsat jenom jeden z těch řádků. Takže já si teďka řeknu, že bych chtěl tady tenhle ten řádek s tím username, aby byl vykreslený nějakým jiným způsobem. Takže udělám to, že si vytvořím, on se jmenoval username.row, že? Takže já si udělám username.row a dál si můžete všimnout, že tady jak byl v proměnné field se přidává ten konkrétní prvek, který se vykresluje. Takže já ho budu mít i tady v té proměnné, jenom se vykreslím jinak. Takže místo ahoj tady dáme Napíšu tady po svém, vykreslím si to po svém, field, control, případně můžu použít přímo to nové makro, které tam je, dám refresh, takže už je to jak vykresleno po svém, ale teďka třeba se rozumím, že udělám takovou tu věc, že tam bude field control, trošku si ho zkrátím, size na 30, a přidáme si tady i ten následující prvek, což je vlastně form, password. Takže to heslo bude vykresleno hned vedle něj. Asi bych ho měl zkrátit ještě na menší, takže já to dám 10, myslím, že to pošlo vedle sebe. Takže máte tady vykreslený jeden a druhý prvek vedle sebe. Což dřív se řešilo poměrně těžko, dneska to jste schopni řešit pomocí jednoduché iterace. Tak já jsem slíboval, že už budu končit, takže mám tady jednu poslední věc navíc, aby něco navíc bylo. A končím hlavně z toho, protože už je taky nešlo pivo. A ona, jak se říká, si tý hladovému nevěří, že? Mě ty vaše problémy navíc, já s tou pokorou jsem dost neštíru, takže mi to bylo celkem fuk, že nemáte co pít. A teď, když mě došlo, že jo, tak už... Koukám, že tam je další takový nafoukaný chlap. Čau, jak to je? Používáš mezery nebo tabulátory? Hele, tabulátory všude. A už dávno. Já jsem si to myslel. Já jsem ani nikdy mezery nepoužíval. To jsem náfuka, co? To jsi náfuka. Uděláme takovou jednoduchou věc navíc. Zase si otevřu si Bootstrap. Jestli ho najdu. A přidáme tady novou routu. Takže bude to router. Tak uděláme nějaká ta routa, která nás pozdraví, takže bude to say, jako argument dáme, co dáme, message nebo nějaký message.
Name? Co jste říkali? Name, jo. Name? Nebo name? Say name, řekni jméno, ne? Řekni jméno, takže say name. Say name. No a aby jsme nemuseli, protože to bude jednoduchá věc, která si třeba jenom, co to udělá, řekne to naše jméno, vytvářet kvůli tomu prezentér, šablony a celý tady tyhle ty věci nechceme, tak tady vytvoříme jednoduchý callback. Vezmeme si teda ten prezentér, nějaký jakože, to name, jo, přidali jsme si parametr name. Co? Chceš function místo kamera? Tak. No tak řekneme ahoj, něco takového jakože ahoj, nej. Ještě další pivo, co? Jo, tak to vyzkoušíme, jo? Takže tentokrát si teda zaedituju URL, takže to bude www.save. Ne, pustíme. A je to tam, je to tam. Teda, pomoct. Což je takové sympatické, když si potřebujete odeslat třeba jenom nějaký jasony, nebo když prototypujete nový web a ještě přesně nemáte ani představu těch prezentérech, jenom takové rychle je potřeba vytvořit něco, tak tam můžete takhle používat přímo ty funkce. To bylo special cards, správně. Člověk jak z toho latéčka už je úplně, no, dáme. Člověk z toho latéčka je úplně to. Dá se napsat teda rovnou laté? Prosím? Kdyby tam jako byl rovnou laté, víš? Dá se to, ano, šlo by to napsat. Přece prezentér to může. Šlo by to přesně tak, šlo by to přímo z toho laté, no. Ale to bylo jenom takové předtím, než tady dojde všem pivo, takže děkuji vám za pozornost. Že pomalá opravdu nevím.